Když mi bylo 20 let a tak nějak víc jsem vplula do sexuálního života, říkala jsem si, no to, co v sexu zažívám, ne, že by to bylo špatný, ale není to ani dobrý. A cítila jsem, že tam přece musí být něco víc, že to, co prožívám, přece nemůže být všechno, že ten sex by měl být nějaký nádherný a úžasný. A tím začala moje cesta učení se a zkoumání, kdy jsem začala jezdit na semináře a pak i výcviky. A spolu s tím jsem zjišťovala, že sexualita není jenom o sexu, ale že je o celém mém životě. Že je o vnímání mém sebe sama. Že je to o vnímání a vyjadřování mých vlastních pocitů. A že jsem potřebovala hodně věcí ve svém životě uzdravit, ať už to byly zranění z období dětství a dospívání, často i taková, kterých jsem si nebyla naplno vědoma, ale které ve mně způsobovaly určité stažení a napětí a nejistotu a určitou nepřítomnost v sobě sama. A protože ta práce s tělem a sexualitou ze mě udělala úplně jiného člověka, když jsem víc začala vnímat sebe sama a když jsem cítila konečně, že žiju a že dělám něco, co mi dává smysl, a tak se i tahle práce stala mým posláním. A já jsem v roce 2002 začala vést kurzy pro ostatní, aby také lépe mohli vnímat sebe sama, svoje tělo, aby zlepšili své vztahy, aby zlepšili svůj intimní život a aby v neposlední řadě zlepšili vztah k sobě sama. A vždycky jsem byla fascinovaná tou úžasnou, uzdravující a transformační silou sexuality. A současně vím, že je to síla, která je v naší společnosti opředená i řadou tabu a nejistot, a dokonce i zatracování. Máme za sebou dlouhou historii, kdy lidem bylo vštěpováno, že potěšení, vzrušení, rozkoš jsou něco hříšného. Máme za sebou dobu, kdy vědci dokázali vědecky, že ženské tělo není schopno dosahovat orgazmu. A máme za sebou i doby drancování a masového znásilňování žen. Máme za sebou historii velmi mnoha bolavých zkušeností, které se týkají našich těl a naší sexuality. A přestože současná doba může vypadat poměrně svobodně, co se týká vzdělávání v oblasti sexuality, a opravdu dnes máme k dispozici mnoho knih, mnoho článků, mnoho videí i mnoho vzdělávacích programů týkajících se tématu intimního života, tak z mého pohledu pořád jako společnost nejsme úplně vyléčení. A dodnes potkávám páry, které říkají, až poté, co jsme s tebou absolvovali nějaký kurz, jsme spolu začali opravdu komunikovat, co se týká našeho sexuálního života. Žijeme spolu 20-30 let, a my jsme vlastně nevěděli, jak se spolu máme o sexu bavit, protože jsme to nikdy nezažili, protože nás to nikdo nenaučil, protože u nás doma se o sexu nemluvilo. A takovou zkušenost má samozřejmě mnoho dalších. Současně pro nás, jako lidské bytosti, je ukotvení se v našem těle a v naší sexualitě tak důležité. Protože je to právě sexuální síla, díky které jsme se vůbec mohli zrodit. Je to síla, která v sobě nese mnoho tvořivosti a která má i obrovský dar uvádět naše vize a sny do reality. Samozřejmě je to síla, která nám do života může vnést mnoho radosti, mnoho rozkoše a velmi mnoho lásky, když víme, jak sílu sexuality a intimity kultivovat sami v sobě a v partnerských vztazích. V neposlední řadě je to síla, která má velkou moc uzdravovat, protože k tomu
abychom mohli prožívat víc radosti, rozkoše a lásky a k tomu, abychom naplno mohli využít tu manifestační sílu sexuality, v sobě často potřebujeme uzdravit některá témata. Potřebujeme uvolnit svoje uzavření, svoje stažení, které se mohou týkat našeho těla i naší duše. Někdy to byly naše vlastní bolavé zkušenosti v průběhu dětství a dospívání i dospělého života, které nás uzavřely a jakoby odpojily od našeho těla. Někdy to nemusí být ani naše vlastní osobní zkušenosti, ale zkušenosti našich maminek, našich babiček, něco, co je zasazeno do zkušenosti z naší rodové linie. A my se pak potýkáme s tématy, o kterých ani netušíme, kde se v nás berou, kde se berou ty pocity, kde se berou ty zábrany. A ta historie je mnohem starší, než je naše tělo. A někdy dokonce skrze sebe prožíváme i témata týkající se naší společnosti a naší historie. Každopádně máme ve svých rukou to, jak se v tomto těle, v tomto životě cítíme. A ať už je naše historie a současnost jakákoliv, tak my v každém okamžiku našeho života, ať nám je 20, jako mě na začátku mojí cesty, nebo 60, nebo dokonce 80 let, my můžeme začít uzdravovat a rozvíjet svoje tělo, radost ve svém těle, potěšení ve svém životě. Můžeme se naučit uvolnit a rozeznít naši dělohu, naše ženské orgány, otevřít svoje srdce a otevřít celé naše tělo pro proudění energie a lásky. A to se pak odráží ve všech aspektech našeho života. Nejenom v partnerských vztazích, ale vůbec v kvalitě našeho života. Protože to ovlivňuje, jak se cítíme, s jakými pocity se probouzíme a s jakými pocity chodíme spát. Nakolik sami sobě věříme a jak dokážeme využívat svou vlastní sílu pro to, abychom aktivně a kreativně tvořili svůj vlastní život tak, aby nám dával smysl a přinášel nám radost. Téma sexuality, intimity a vztahů a ženství je tématem, se kterým pracuji už víc než 20 let. A rozhodla jsem se, že takovou esenci toho podporování, rozplétání a rozvíjení intimního života vložím do 4týdenního kurzu pro ženy, který probíhá v online podobě tak, aby pro ženu v jakékoliv životní situaci a časové situaci bylo poměrně snadné do toho kurzu vstoupit a transformovat sebe sama a svoje vlastní prožívání v tempu, které buď to může následovat tempo skupiny těch 4 týdnů, anebo může zvolit i pomalejší tempo, protože přístup do programu zůstává po celý rok. Jednotlivá videa, meditace a akční kroky je možné si poslechnout a dělat v jakoukoliv denní nebo noční dobu, ve všední den nebo o víkendu. A já tu skupinu aktivně sleduji a provázím. Jednou za týden odpovídám na otázky, které mi ženy posílají. A v neposlední řadě má tento kurz obrovskou sílu i díky velmi hlubokému sdílení, ke kterému jste zvány v uzavřené facebookové skupině. A to sdílení je dobrovolné, a nicméně je velmi, velmi hluboké. A často jsou to i ty příběhy ostatních žen, které nás otevírají, které nás inspirují, které nás posilují. Protože příběh má obrovskou, inspirující a léčivou sílu. A nejenom to, že si ty příběhy čteme anebo posloucháme, ale i to, že sdílíme svůj vlastní příběh. Současně ženy, které by si nepřály sdílet, jsou zvány, aby sdílely do svého
intimního prostoru, deníku, zápisníku, protože to, že si zapisujeme, tak tím zvědomujeme, co se v nás odehrává, odkládáme něco, co nepotřebujeme a tvoříme to, co chceme žít. Ten 4-týdenní kurz je velmi hluboký a velmi transformační. A provedu tě v něm k tomu, abys díky němu ještě víc vnímala sebe sama, svoje pocity, svoje potřeby, svoje touhy a přání i svoje hranice. Aby se cítila pohodlně ve svém těle, abys byla víc v kontaktu se svým tělem, jeho potřebami a jeho hranicemi, aby si zavívala víc radosti a živosti ve svém těle a současně, aby se cítila pohodlněji a lehce i v komunikaci svých vlastních potřeb, přání i hranic, ať už je ta komunikace verbální a nebo neverbální. Ukážu ti také, jak magickou tvořivou sílu naše sexualita může mít a jak se tak ještě dalšími způsoby může velmi prakticky a efektivně projevit ve tvém životě. Protože ten pohled na sexualitu nebo na sex, který je tu jen za cílem vzrušení a uvolnění se v orgazmu, to není pohled, který by vystihoval všechno. A tak je mým přáním, abyste se seznámili s tou pestrou paletou nebo tím širším vějířem možností a souvislostí, které naše sexualita má, abyste dostali prostor třeba i pochopit, proč vaše sexualita není tak živá a radostná, jak byste si přáli a jak v sobě můžete dát do pohybu a ta témata uzdravování, léčení, rozvíjení potěšení, rozvíjení radosti a i radování se z vlastní tvořivosti, která vede k tomu, že tvoříte život plný radosti, vášně a smyslu. Tohle je moje srdečná pozvánka pro ženy, ať už je vám 20, a nebo 80 let, a nebo víc. Pojďte se mnou vstoupit spolu se mnou a s ostatními ženami do kurzu Láska, tělo, intimita. Dopřejte si prostor ještě víc se spojit se svým tělem, s láskou mu naslouchat, s láskou se v něm ukotvit, lépe mu porozumět a lépe skrze tělo komunikovat, více cítit a dopřát si i víc energie ve svém těle a ve svém životě. Moc se těším na viděnou uvnitř programu.